Ahoj lidi, máme neděli večer, cca 8 hodin, což neznamená nic jiného, než že tady máme stream. Hele, a máme herní stream a prostě dneska bez diskuze, fakt, jako už budeme hrát Darkest Dungeon. Protože jsme ho hrozně dlouho nehráli a přiznám se, že... Já nevím, jak to říct, jo, ale jako já si myslím, že už si zasloužíte trošku umírat. Jo, jako fakt, jo, když si vezmu ten pain, jo, který jsem teďka měl delší dobu napřed na plážích Normandie, jo, u Rýna, jo, prostě v severní Francii a pak jako na Jakku, jo, na Endoru, hvězdě smrti vlastně ne, no, ale prostě to je hrozně moc toho bylo. Takže lidi, ne, dneska je to na vás. Hele, já vás tady všechny zdravím, co jste došli a omlouvám se, že opět jako teda vysíláme jenom ve dvou rozlišení, když tak si to puste na YouTube, kdybyste chtěli nižší rozlišení. Sorry, prostě nenadělám s tím vůbec nic. S tím můžete jenom něco udělat vy a chápeme se, jo, ale jako 75 v průměru není 17, co je teďka. V každém případě zdravím Aleše Sofina, mýho milovaného moderátora, Jakuba Fuše, Jakuba Lára, Jiřího Ruška, Mediána, Narost Cozko Ako, Petra Vejnera, Siestu, Standu, Tomáše Števové, Zdarzdara, alias Dušana. Lidi, prostě zdravím vás všechny, co jste tady. Hele, pohodlně se usaďte. Protože Darkest Dungeon. Hele, jako fakt, jako... mimochodem, než začneme, tak... byl Slavík, jo? Jako včera byl Slavík a já nevím, jestli o tom víte, jo? Ale tak napřed ze Slavíka teda vyškrtli Sabaton, jo? A pak Ortelu započítali hlasy, jenom prostě část hlasů, jako jo? Lidi... Hele, já fakt nejsem fanoušek skupiny Ortel, jo, ale... Hele, já jsem to... Dáňa, sorry, ne Dušan, ty vole, jako... Hele, jako sorry, jako fakt, hele, je toho na mě moc. Zdare, je toho na mě moc. A... Ale prostě ten, jako nelíbí se mě to, takže... Pokud si vzpomenu, tak zítra bude o tom video, lidi. Zítra bude o tom video, protože... Protože to mně přijde úplně děsný, jako jo, fakt, to, já to nechápu. Justice League, Aleši, předpokládám, že, tak bych tak odhadl. Nic, hele, kašle na to, dáme si znělku. No, přesně, Ortelu dali počet hlasů z loňska a jako jsou věci, které nechápu a tohle prostě patří mezi ně, jo. Na Miladě, Hele, a jako co na to říkáš, jako jo, prostě... Hrozně moc to strhávali, jo, a jako recenze a tak, ale mně se to líbilo, já nevím, jo, mně to přišlo, chtěl jsem říct, že mi to přišlo vtipný ten film, jo, což samozřejmě jsem jako tak nemyslel, mně přišlo vtipný se dívat, zase to opakuju, ty vole, mně přišlo zajímavý se dívat na ten film, když člověk zná ty historické souvislosti, jo, Plamínková a tak, jo, fakt jako to mě bavilo. Lidi, dáme si znělku a jdeme na ten Darkest Dungeon, prostě, jako nedá se nic dělat. Zítra do práce, takže nemůžeme to protahovat. Znělka. Já zdravím i Saxu, já si to počkám, já si to musím nastavit takhle, jo. Tak, zapneme zvuk plochy. To by mohlo asi tak nějak fungovat, že jo. No jasně, no, jako, jo, ale tak víš co, jo. Zdare, jako předpokládám, že všichni ví, kdo je to Milada Horáková, prostě, jo. Jako, nebo jak... Jako já nevím, jo, prostě mně to přijde úplně jasný. Lidi, já si vůbec nepamatuju, kde jsme skončili, ale máme tady v každém případě plno masa do mlýnku, kromě Emeta, který je v hospodě, a Aleše, který se, nevím proč, modlí asi. Jo, nevím, co to bylo. Máme teda hrozně moc peněz, to úplně nechápu. OK,
Co pak tady máme? Máme jednu pozvánku. Kam půjdeme? Bario, čau, já tě zdravím, zdravím i Saxu, a teďka nevím, jestli jsem Saxu pozdravil. Nevím, kam mám jít, nevím, kam mám jít. Kde je Vetešnice? Kde je Hanako? Hanako už to má. Michale, čau. Vidí, kam půjdeme, jako, kam půjdeme. Dlouhá, střední. Vůbec nevím, kam jít. Zátoka na to zelený. Na to zelený. No jako ryze teoreticky, hele, jako ryze teoreticky Monča se potřebuje trošku otrkat, jo. Kdo dál? Michal Tichý se potřebuje trošku otrkat, Michal je, jo, na trojce. Ty vole, Jakube, tebe nevezmu. No, ty jsi hrozně vysoký level, to jako na takovou jednoduchý nepůjdeš. No, ale Pillowbreaker by se mohl trošku otrkat. A ha. A Lucík by se měl trošku otrkat, no, tak jako ten určitě, tyhle. No hele, tak jo, takhle. Takhle bych to viděl. No, člověče, jako Eliáš se jako bojí, jako čerta, jo? Jako to je třeba říct, že jako chápeme se, jo. Tyba, tady máme věci jak svině. No hele, tak půjdeme do zátoky, vezmeme tady tu partičku, ale napřed, že máme hrozně moc peněz, pozor, takže napřed se, ne, tam nechci. Tady chci. Tak, Michal Tichý je naplno. Monča je naplno, Pilovrk naplno, Michal Tichý naplno, Lucík. Lucíka musíme vylepšit. Má tady ty tři, že? Jo. Lucíka musíme vylepšit, OK. A teďka tady. Ne, to jsem nechtěl. Monča je naplno, naplno a Lucíka musíme vylepšit. OK. No a někomu bychom mohli asi... co má Stigur? Krgur má co? Aha, tak mu odstraníme tady tohle. Lukele má co? Opilec. Tak mu odstraním. Tak. Nemůžeme tady něco? Nemůžeme. Nemůžeme přidělat nic. Ahoj Skyvere! Skyvere, hele, budeme dělat, že to nebylo. Budeme dělat, že to nebylo. Dobře, takže jdeme na to. Zátoka, hele, to bude úplně jednoduchý, ale už jsme to dlouho nehráli. Takže... vezmeme si pár pochodní, vezmeme si dva klíče, vezmeme si nějaký jídlo.
Vezmeme si dvě lopaty. A to by asi stačilo, ne? Ty vole. Bude to taková low-costová výprava. Máme tady... jo, jdeme na to. Ale obvazy, ty vole, obvazy máme. Tam byl jeden obvaz. Jedny obvazy tam byly. Pro boha, ty vole. Co tam, jako budeme se zavazovat obvazema? Prostě obvazy pořád, ty vole. Tak jo. Jo, krása, máme tady rovnou průzkum. Průzkum má 90% místnosti, tak tady ani, ale jo, půjdeme tam, hele, půjdeme tam. Tady třeba něco nandem. No, 250 goldů, ty vole. Tak, tady... Pilovrek rozstraní past. Jo. Tak, krása střídá nádheru, jdeme zpátky. Prostě už jsme profíci, že jo, jako jo, takže... No a jdeme sem, protože tady bude bitva. Prázdná bedna, úžasný. No, tady je další past. Výborně. Storinko, čau, čau. Tak, a máme tady první fight. Tak, co pak to bude? Výborně, překvapení. Takže, hele, jak to děláme? Takže určitě krvácení, že jo? Krvácení máme rádi. Výborně. Tak. Tady bude nějaký probodnutí, že? Krása. Ježiš, to je nádhera. Tak. Osm až 15. 6 až 11. Takže asi 8 až 15. No. Takhle bych to nějak viděl. A... Hele, a ty bys mohla Lucíku zkusit tady tohodle prostě zabít. Jo, jako jo. Jo, přesně tak. Výborně. A zůstal nám jeden. To je nádhera. Tak co uděláš? To se budeš muset vysnažit, draku. Takže... OK. Masterfully executed. Tak, zkusíme tady ten sek. Toto takhle dodělám. Přesně tak nějak jsem si to představoval. Přesně takhle jsem si to představoval. Takže. Zajdeme si napřed sem. Bylo se nějaká bedna. If only treasure could staunch the flow of otherworldly corruption. Trošku rožneme. Držení se překvapení. Škoda. Takže... Ale... Tak, že bysme ho zkusili omráčit? Asi jo. Jako pro jistotu. No, omráčili, ty vole. To mi vůbec nelíbí. Osobně. OK. Ale tak zkusíme to. Nic. Tak bola.
press this advantage. Give them no quarter. Klidně se guarduj, to mi ještě vadí. Tak a teď mi. Takže tady doděláme to. Continue the onslaught. Destroy them all. Kvása. Precision. Taky kvása. Au. Ach, tyhle, to jsou drobný zranění, člověka. To jsou drobný zranění. 3, 4, on má 7 životů, tak to ještě neumře. Tady to musíme bodnout a teď už umře. Tak. Tak ne. Tak ty. Jo, takže zatím jako prostě úplně nádhera. Or is it merely a trick of the light? Tak, vrátíme se tady. Ale víš co, pro jistotu dej si jídlo tady, tak se doplníme trošku, jo. Tak, teď se projdeme tam. Another mariner, another misfortune. Bednička. A tam bude boj. The way is lit. The path is clear. We require only the strength to follow it. Výborně. To je prostě, jako jo, jsme dobří. Jako řekněme si to na rovinu, jsme dobří. Tak, ježišmarja. OK. Jsem myslel, že si to nechá pro sebe, tyvo. Mě Michal nasral, kdyby si to nechal pro sebe. To jaká mrtvá vedliba. No nic, tak jdeme zpátky. Ne, včera musím říct teda, lidi, včera musím říct, že se mě Standa hrozně líbil, jo, že to bylo fakt jako, a do prdele. Kurva, co to je? Co to kurva je? Tak jako z toho teda vůbec nemám dobrý feeling. Z tohohle teda jako vůbec nemám dobrý feeling. A powerful blow.
Zpívat jsem standu neslyšel, to teda, to mě uniklo. Kurva. Ty vole. OK, ten umře. Ty vole, co toto bylo jako? OK, super, 3500, z toho mám radost, ale už dva takovýhle šoky mi nedělejte, hro. Hele, je to zdar, je to super hra, jako fakt super hra. Hele, zkusíme do té ryby dát tady tohle, ne? No tak to je. To je prostě bomba. OK. Teďka Baria mě řekne, jak jsem to měl udělat, jo, ale já si to fakt nikdy nepamatuju. Prostě já vím, že bych to nějak mohl... No, najeste se. Já vím, že bych to nějak mohl používat přímo z toho inventáře, jo, ale... Co bylo dneska dopoledne? Tak jako povídejte. No, já jsem si, hele, mě bylo úplně jasný, Bário, že něco řekneš. Jo, na toto nemám šát, já vím. Jo? The light, the promise of safety. Ale. Takže on to jako táhl až tak dlouho, jo. No, takže tady to jako asi takhle probodneme všechno. Nazdar Blanderino, čau čau. No a takhle to ukončíme pěkně. Tak, výborně, výborně, výborně. These nightmarish creatures can be felt. Tak, hele. Dáme Monče trochu jídla. Kde máme? Přezatím jsme na tom jako tak celku dobře. Ježíši Kriste, Michale, ty vole. Michale. As the light gains purchase, spirits are lifted. Tak. Incognito, čau, čau, čau. Tyhle, mě úplně chybělo, že mi nikdo neřekl, že začíná pozdě. Au. No. Toto mě hrozně baví, tady toto. To je prostě, to je nádherná abilita. Aha. Třeba takhle. Jako klidně, tyhle, jako nemám s tím problém. Výborně. Tak, výborně. Tak a teďka bychom to mohli ukončit, ne? Výborně. No já jsem to taky zkoušel, no Mario, já jsem to taky zkoušel a hele lidi, takže budeme potřebovat lopatu. Hele, lopatu nebudeme potřebovat, jo, takže na lopatu kašlem. Budeme potřebovat pochodeň. Pochody nebudeme potřebovat, takže na pochodě kašlem. Ale rozhodně nekašlem tady na tohle. Hacks laden with loot are often low on supplies.
Hele, a klíčky taky nebudeme potřebovat. Takže takhle si to vezmeme, jo. No a jdeme ještě zabít tady tyhle. Inkognito se. Ne, to je Michal, ty vole, pozor. Se nají a jdeme. Ty vole, jací rabiáti. No, jako já bych asi, jako to by mě asi jako nejvíc potěšilo, kdyby náhodou se stalo, jo. Kdyby se náhodou stalo a třeba ten, co má ten Ixtigur, nějakým řízením osudu, prostě, jako, jo, prostě se tak jako nějak, jako, jo, chápeme se, jo. To by bylo fajn. To by bylo fajn. To bylo moc hezký. Obvazy taky nepotřebujeme. Tak, podíváme se tady na tu poslední truhličku, co to je, a máme hotovo. No, paráda. Pěkná výprava, 12 000, cennosti, ty jo, já jsem spokojený. Ty vole, jak to, že jsou nakažení, proč jsou nakažení zase? Mokrý kašel, ty vole, syfilis, ty vole, závrať, ty vole, co, Kristovanou, co se tam dělo? Voltis, já tě zdravím. Čau, čau. OK. Potřebovali bychom vylepšit sanatorium. Tak nic. Ježišmarja. Takže Michal. Syfilis, ty vole. Pillow Wrecker. Inkognito, dovedu si představit nějaký, jo, jako... dovedu si představit nějakou směnu, jo, jako chápeme se, jo, ale samozřejmě, že jo, to prostě nedokážu takhle říkat tady na streamu, jo, chápeme se, rozumíme si. Umím projevovat vděčnost, jo. Takže tak nějak. Trevisi, čau. Jsem tady měl vlas. Jsem si říkal, co je tady furt. No. Ale nemůžeme něco postavit? Asi ne, že? Tak nic. No, dobrý, to byl jenom takový pokus. Rumupraku, čau. Hele, lidi. Zátoka fajn. Ale teď si dáme trošku něco lepšího, ne? No, Piercy, no není tady. Piercy, ahoj, ahoj. A Zetko tady není, no, to je pravda. Hele, co kdyby jsme... Nejtemnější kopku. Ne. Hele, co takhle? Stigur, Tomáš, Inkognito, Studinka, ne, nebo Saxa? A že bychom dali nejtemnější kopku, tyjo. A nebo nádvoří.
A nebo bychom mohli zabít babiznu. No, Pilovrekre, já nevím, kde jsi to chytil, fakt jako nevím. Nevím, jo, jako nevím. Co dělá ta babizna? Ta babizna háže do kotle, že jo? Babizna háže do kotle. Babizna je s tím kotlem a ta babizna je vzadu, ne? Není babizna vzadu? Protože my nemáme nikoho. Jako ta babizna je třetí, čtvrtý místo. Lidi, poraďte mi, ty vole. Jako kotel je zadní dvě pozice babizna, že jo? První dvě pozice kotel, což by znamenalo, že studinka na ní dosáhne, ale třeba ten už na ní nedosáhne, jo? Tak jestli chceme na babiznu, Hele, na babiznu musíme chytře. Babizna to není žádná sranda. Zadní dvě pozice babizna. Koho vezmeme na babiznu? Dobře, jako na babiznu v tom případě nevezmeme Stigura, jako jo. Přes Stigur se na babiznu vůbec nehodí. Inkognito dosáhne na babiznu. No nedosáhne. Jo, inkognito dosáhne. Tomáš na babiznu dosáhne, úplně v pohodě. Takže musíme vzít někoho jako jedničku. Skyvera? Skyver na babiznu nedosáhne. No, ty vole, že o Koslavě. Okoslav na babiznu dosáhne. Bereme Okoslava. Okoslav. OK. Jo, tohle by mohlo jít. A teďka přemýšlím, jestli nevzít presy. Ty vole, Hanako, na co je postava Hanako, ty vole? Jsou věci, které v životě nepochopím. Třeba Hanako. Jako rozhodně půjde Stodinka. Jo? A nebo Saxa, to ještě nevím. 15 léčení, Saxa. OK, tak bude Saxa. Tak. A teďka si jako říkám, jestli nevsít presy. Jo, ta by mohla jako s těma morovéma granátama.
před... A nevezmeme Šmoulu? To by mohla být větší sranda. Emeta? Já nechci brát Emeta, protože Emet je na šestce, víš? Já chci jako vzít... Jo? Nižší levely, jakože pětkový. Hele, asi vezmeme Šmoulu. Hele, Šmoula je na čtyřce. Jo, Šmoula je na čtyřce. Jo, což bude teda takový jako drsný, jo. Ale... A teďka přemýšlím, jestli brát inkognita. No hele, Bario, já vím, že Šmoula je malej level, no, ale tak jako příjemnosti umře, no, jako co? Je, on je tady. Sorry, Šmoulo. Sorry. Šmoula neumře. Šmoula to dá, hele. Šmoula to dá. A přemýšlím, jestli místo inkognita nevzít presy. Hele. Saxa, presy... Šmoula a Okoslav. Jo. Okoslav prostě v pohodě. No. Hele, já bych to takhle viděl, jo, takhle bych to viděl. Takhle bych to viděl. Takhle bych to viděl. To bude dobrý, hele, to bude dobrý. Takže takhle jdeme. Tak, podíváme se, jak... Jestli všichni mají to. No, to jsem nechtěl. Plná. Podíváme se ke kováři. OK. OK, výborně. Tak, teďka, jo. Tady odstraníme třeba ty šoky. A Aleš má co? O, tak to je špatně. Mimo střech nechceme. To musíme odstranit. Tak. No, to bude pěkná party, Šmoulo. To bude pěkná. Ne, Šmoula neumřel. Presi, Šmoula neumřel. Šmoula jde teďka na výpravu. Šmoula jde na čarodějnou babiznu a jde s Okoslavem, tebou a Saxou, jo. Takže prostě to bude takový, jo, chápeme se, to bude takový drsný. Hele, takže mraky jídla. Vezmeme aj nějaký pochodně. Takhle nějak bych to viděl. Vezmeme nějaký protijedy, vezmeme dva klíče. Vezmeme dvě lopaty. Taková jo, Lady Night. Přesně. Humre modrou. Hele, vezmeme ještě něco. A neříkejte obvazy, jo, jako. Obvazy neříkejte. Já si myslím, že máme všechno. Máme Saxu, nepotřebujeme obvazy. As time wore on, her wild policy of self-experimentation grew intolerable. She quaffed all manner of strange fungi, herbs, and concoctions, intent on gaining some insight into the horror we both knew to be growing beneath us. The change in her was appalling, and no longer able to stomach it, I sent her to live in the Weald, where her wildness would be welcomed.
Ty vole, no, takže Babizna bude až na opačné straně, OK. Takhle na to. Já potřeba, aby zmizlo tady tohle, abych to viděl, tu mapu. Ježišmarja, ty vole, saksa zase, ty vole. Všechno, co vidí, ty vole. Aby to zase všechno prohledala, že? Otřesnou furii vůbec neznám, ale v každém případě nejde ochromit. Ty krásy, ty jsou teda brutálně nafetovaní. OK. No, tak zkusíme to takhle. Au. No na ochromení. Ty vole, oni mají. Ty vole, lidi, jako to není úplně dobrý, jako to není úplně dobrý. To není úplně dobrý, ty vole. Richarde, čau! To není úplně... nelíbí, jako. Zkusíme ještě tu sněď. Třeba to jsme si výrazně pomohli, teda. Ty vole! Teďka, ne, takhle ne. Ty vole, jako saxo fakt jako léč, ty vole, 14, proč to nekrytlo, vole. No, to začíná velice dobře, ty vole, to začíná velice dobře. Ty vole, jako přece nechcípneme na prvním... Že? Že? Baario, že? Taky máš ten pocit, jako bych to trošku podcenil. Ty vole, teďka rychle léčit. 7, ty vole, šmoulo, ty. To už nepřežil. Jo, dobrý.
ne. Ty vole, Oposlave, v klidu, žádná smrt válečníka na tebe nečeká, buď úplně v pohodě. Ty vole, šmoulo, chci vyléčit, vole, 15, no dobře, vole, no. Uf. Teetering on the brink. Dobře. Fakt z toho lidi nemám jako vůbec dobrý pocit, jakože vůbec. Přesunem se jenom. Koslave. Jo. Nádhera. A teď už je prostě zbijeme, jak psi. Fuf. No, tak situace se nám pomalinku vrací pod kontrolu. Ale ty vole, teda jako lidi... Žádná legrace. Situace je pod kontrolou, jako prostě úplně v pohodě. No, inkognito, ty vole. Tak, tady vyléčíme, zkusíme vyléčit opět. Tak teď ho zkusíme vyléčit. Tak, no. No, musím teda říct, Zetko, já tě zdravím, že totož to teda jako bylo drsný. Jo, a už máme plno, no, paráda. Uf.
Tomáši, to byl první souboj, no. Takhle nějak vypadal první souboj. Nobody, čau, čau. Tohle toto. Tyjo, jako dostáváme pěkně na prdel, ty vole. Abych jako pravdu řekl, ani se nesu jisté, jestli... Masterfully executed. Kurva. Their formation is broken. Maintain the offensive. Richarde, díky za ty divné věci. Hele lidi, tohle není dobrý prostě, tohle není dobrý. Tohle prostě není dobrý. No to už vůbec není dobrý. Něco mě říká, že tady bude potřeba jako změnit ten setup, jo. Jako... Ale tohle prostě... Ale takhle ne, jako. Takhle prostě toto nejde, ty vole. Hele, tohle nejde, ty vole. Tohle jsme podcenili, ty vole. My obsession caused this great foulness, and it is shameful that I must rely upon you to set it right. Tohle jsme podcenili. Vylečíme závrať Lucíkovu a Okoslavovu hemofílii. Hele lidi, tohle jsme podcenili, toto jako takhle ne, ty vole. Takhle fakt ne. Ach, bože. Takže znovu a lépe. Ty vole, co to je? Ohavný jekota. Jekotův obařat. Oh, to zní dobře. Ah.
OK, řekněme... Hele, zabavíme se, jak se tady tohle. Saxu necháme na tom. Plus 15 k léčení. A plus 30 k léčení. Tak, zvedneme si trošku léčení. Tak, bereme Saxu. Aha. Ne, to vlastně je hovnu. Hele, asi určitě vezmeme Lukeleho. Hele, určitě vezmeme Inkognita. Protože krvácení tam funguje. A... Zetko Skyvera. Ty vole, Skyver je pětka. Skyver je pětka a s babiznou nic neudělá. Grgura. Grgur na babiznu. Grgur na babiznu nedosáhne. Grgur na babiznu dosáhne tím trestem. OK. Vezmeme Grgura. Vezmeme Lukeleho, vezmeme Grgura, vezmeme Inkognita a vezmeme Stodinku. Jú. To bych viděl jako... Hele, Lenka, je fakt, že Lenku tady nemáme, člověč. Lenku nemáme. A když vezmu Aleše, tak nemůžu vzít healera, tak nemůžu vzít panu, protože ta zase nebude chtět s Alešem. No. Ani Zetka nemám, ale Zetka mám, hele. Zetka udělám hned, protože Zetka tady mám, ty vole. Zetko udělám hned. Zetko. Zetko už mám, hele. Taková zrudička bude Zetko. Jo, to je v pohodě. Ale jo, jako já si myslím, že tohle by mohlo jít. Hele, jedou krvácení. Jedou krvácení. To by mohlo fungovat. Hele, to by mohlo fungovat. No prostě jdeme na babiznu. A nebo se mrknem tady na to nový. To je nějaký divný, ty vole. Jo, počkej, on mě vykradl to. Aha.
Jo, oni mě vykradli. Já už jsem to pochopil, oni mě vykradli. Ne, jde. No, hele, tak musíme... Jdeme na to. Jdeme fragnout babiznu, tyva, nebudeme se s tím srát, tyva. No přesně, jak říkáš, Barry, jo. Takhle bych to asi vzal. Víc nepotřebujeme. No možná dobře, ještě vezmeme ty pochodně. As time wore on, her wild policy of self-experimentation grew intolerable. She quaffed all manner of strange fungi, herbs and concoctions. Jako babizna se nám nebude vysmívat do ksichtu, ty vole, jako. Insight into the horror we both knew to be growing beneath us. The change in her was appalling, and no longer able to stomach it, I sent her to live in the Weald, where her wildness would be welcomed. There is method. A jdem se podívat tady do té místnosti, jestli tam náhodou babizna není. První lopata v prdeli, OK. Tohle to bych se zasmál, kdyby tam byla. Aha, studinka zase uviděla. Studinka uviděla mrtvolu. Dobrý, OK. The way is lit. The path is clear. We require only the strength to follow it. Tak, jdeme zpátky. Kurva. Kurva. Tak, hodíme pěkně krvácení. Hodíme. Nehodíme krvácení, dobře. Tak, hodíme. Pěkně, ty vole. Dobře, může bejt. Ale to Grigurovi nevadí, protože Grigura baví ta bolest. Jako to baví prostě. Ale inkognita už třeba tolik ne. Trefil, trefil. Počkejte, Grigor vám ukáže. Jen ho srte, vole. Tak, to máme první kolečko. Tak, přihodíme tady to. 10, 22. Devět až 18. Ale zkusíme zabít tady toho psa. Zkusme to. Oho. Tak se to nepovedlo. Ale nevadí. Jako mi to malinko krvácí, ale jenom malinko. Jo, to je úplně jiná partička tady tohle. Tak, studinka se vyléčí, tady na tomhle. Tak, ten zabije tohodle. Nikomu to trošku krvácí, ale jenom jako patrně. Destroy them all.
use this advantage. Give them no quarter. OK. Ani to nebolelo. As the light gains purchase, spirits are lifted and purpose is made clear. Oh. Ty vole, další lopaty. Ty vole, my už nemáme lopaty, jsme teďka začali. Nemáme lopaty a ještě mají hlad, ty vole, no, tak OK. Pak tady najdeme inkognito ve stromu, podívej se tam. No, prostě je to strom, dobře. The match is struck. A blazing star is born. Výborně, tady taky nic není. To už jdeme dál. Oh, ach, toto je pohodička, toto je pohodička. No, sice mají svině odolnost na... na... Jo, vylečí na to inkognita, radši, přece jenom. Budu takové klidnější. Teď jsem se překlikl, já jsem chtěl toho vzadu. Hm. Tak takhle. Přesně tak. Ty vole, musíme udělat přestávku, protože já tam mám hroznový výnos, sakra, já jsem na to úplně zapomněl. Ty vole, podívejme se, jak Lukule ho tady šikanujou. Ale Lukule bude vracet. Krása střídá nádheru. Mm-hmm, to jsem nechtěl tady toto. No, nevadí. Destroyed. Okay. Děsivá podobizna. Celepes. In radiance may we find victory. Ale, pejsci. Takže asi zkusíme. Oh, krásně nám to zakrytovalo. Tak zkusíme. No, my ho nezabijeme, ale to nevadí. Pěkně, Gerbur, pěkně. Great is the weapon that cuts on its own. No, ty vole, dobře. Lukele. Grguru má. Grguru ti ukáže obětí. Tady máš obětí. Babo zlá. Hele, ještě to vyhýluje. Straníme z té nerovnice tady tu babu. Radši takhle. No, pes ještě někoho kousne. Zahrajeme tady Grgurovi. A Grgur zbije psa. Ne. Storinka. Taky ne. Tak, a Grgur zbije psa. Moc ne. Tak, Lukele zbije psa. OK. A pes umře sám. Aha, aha, aha. No. To by jako v celku... O, oh, dokonce máme průzkum. Výborně. Takže právě jsme se dozvěděli, že babizna... Babizna je na opačné straně, jo.
tady jsou tajné dveře, no, tak hele napřed, no nic, napřed jdeme na babiznu a pak budeme řešit tajné dveře, no. The light, the promise of safety. Well struck. Tak, jednoho vyřešíme z rovnice. Začneme druhýho. Compassion is a rarity in the fevered pitch of battle. Ty vole. My nemáme nikoho, kdo by... Protože oni jsou teďka v hidu a my nedokážeme se do toho hidu dostat. No, my nikoho nemáme, který by to... No, nevadí. Však oni z toho hidu vylezou. Krituje. No nic, tak my musíme teda taky léčit. A momentary abatement. Dobrý. Slowly. Gently. No. This is tak, už jsou venku z hidu. Ještě vystřelit, ty šmejde. The slow death, unforeseen, unforgiving. No. Musíme se tady tak jako přihazovat, třeba... Já jsem myslel, že Storinka by se třeba dostala dřív na řadu, ale nedostala, nevadí. Nevadí. Tak, a už nemáme to, jo. Už nemáme jídlo. Teda místo, kecám, ne jídlo. Wealth beyond measure. Aha. To the brave and the foolhardy alike. To je prostě největší hrůza tady téhle hry jako. Je to, že člověk nemá místo v inventáři, jako. Lukole, odzbroj to. Standardní sestavička. Tak co pak udělá babička? Aha. Co jsme si vzali ten lék proti sněti, ty byli jsme tak super odolní. OK, kromě Grgura. Takže ten lék cípne.
Takže 4-9, 4-9. No, zkusíme to. Jo, pěkně. Babka nám vnikla, nevadí. Ale Grgure, vem si lék. A jdeme na tu babičku. Tak. Zkusíme to takhle. Si další lék, ty vole, už na to za chvilku získáš imunitu. No, potřebujeme tu babku, fakt tu babku potřebujeme dostat tady z téhle rovnice, 12-11, dobrý, babka je mrtvá. Tak to se mu nepovedlo. Má ještě mrtě životu. Ale víš co, zkusíme tady toho ochromit, třeba se nám to povede. Nepovedlo, tak nevadí. Tak, Grgur má pod polovinou životu, což by mohlo znamenat, že by mohl začít... Masterfully executed. Ten je mrtvej. Tak vylečíme u Kleho. Před Grgur se totiž vylečí sám. Grgur totiž... Jo. Grgur totiž umí. Tak, inkognito. OK, to nebylo úplně nejlepší. Tak, Grgur si vezme poslední tu a zabije tady ten. A když ho nezabije, tak umře v dalším kole tady ten. Jo, to, wow. Takže. Už to zase začíná. 500. Miluju inventář, ty vole. No nic jdeme dál, no. Glittering gold, trinkets and baubles. Paid for in blood. Proč mi nenapíšete, abych se post přesunoval? Ty vole, co to je? Co to sakra je? Co to sakra je? Ty vole, to má odolnost úplně na všechno. No ale zkusíme to opravit. Tak nic. No a zkusíme to, aby to krvácelo. Třeba to bude krvácet. Tak taky nic. OK. Tohle zkusíme zabít. To je jako mám strach z toho, co tohle bude dělat. Jako. Výborně. Tak znovu. Zkusíme, aby to krvácelo. Jo, krvácí to. Ale je to živý, krvácí to. Tak. Zkusíme to rozsekat. To taky funguje trošku. Grgur. Nic moc. Jo.
cytokinéze. Au. Aha, dobře, množí se to. Tak, vylečíme Lukeleho pro jistotu. Tak. Dobrý, tady to jsme nějak jako už zabili. Okay. OK, ani to nebolelo. Jen tak pro vaši informaci, už nemáme lopaty. No nevadí, jo. Tady na tohle už šáhat nebudu. Tady si zapojujem. Tak. Takže tady si seknem, klasika. Jasně, však nemusíte krvácet. Výborně. Tak. Já vím, že jsem nevybral. Já tam chci jít až na konec, víš, jako až nebudu mít pochodně a tak. Jo, prostě vím o tom, ale... Ty vole. Oni se zabijou, no. No asi jo, no. Do prčic, zkusím ho ochromit, ale to je zbytečné. Success so clearly in view. Or is it merely a trick of the light? Nature herself, a victim to the spreading corruption, malformed with misintent. Bylo špatně tady tohle. Ježiši Kriste, Grigore na to neměl šát. Co to zase píšete, Tomáši a Bário, ty vole? Co to zase píšete? Tady si jako v každém případě dáme tu jako pauzičku. Jakože utáboříme trošku. Zhyň.
expedition at least promises success. Ještě někdo může něco? Kurva! Ach, bože. Nesnáším tady ty útoky prostě po tom kempu, jako to jako z toho nemám žádnou radost, jako fakt nemám. Ten krvácí za 6, ten krvácí za 5, tak tady to někde trošku přidáme. Krásný 11. Tak zkusíme 3 až 6, 3 až 6. Ty vole. Pořádně obhodný. Kdybyste se aspoň trefili do toho Grigura. Jako. Precipitates a dizzying fall. Máme 4 jídla. Ty si musíme nechat. Tak jo. Tak jo. No, jdeme na to. Vezmeme vaťoch. Packs laden with loot are often low on supplies. No, ale já ty klíče budu potřebovat na tady ten poklad, že jo? Na ty tajné dveře. Tak, jdeme na tu babiznu. Nazdar, babi. Stýskalo se mi po tobě. Ach, jo. Tak. No nic, no. Ty vole, jak to, že odolnost? Jako, babi, jak to, že máš odolnost na krvácení, ty vole? To si ze mě děláš prdel, ty vole. Si ze mě děláš prdel. Hmm.
Hele, a teďka se musí do toho hrnce, že? Hrnec nechce krvácet, ty vole. Dobře, dobře, Lukele, neřvi, vole. Děláme na tom, hele. Lukele, děláme na tom. Pět až devět, sedm až třináct, tak jo, no. Radost toho nemám, ale budíš. Jasně, Lukele, ty vole. Klid. Quickly the tide turns. Já nechápu, jak to, že když má 65. No konečně, vole. Teď bychom mohli vytáhnout ventu. No nic, asi vytáhneme teda tutu, že? Přece jenom. Přece jenom pro jistotu. Moment, moment. Ty vole, ne. Ty vole, tak to teda nevím, jako úplně ta studinka, jako by, jestli tohle studinka vyřeší, ty vole, jako. Studinka je na prahu smrti, no jo, no. Studinka na tom totiž vůbec není dobře. OK, inkognito. Inkognito v kotli, ještě, inkognito ještě v kotli nebyl, takže to je zcela v klidu. Leave her corpse to rot. Consume she spawned. Uff. No. No, přátelé. Ale pochodně jsou přeceňovaný. Fuf. Fuf.
No nic, jdeme si pro ten poklad, no. Fuf. Doufám, že nás něco nepřepadne, ty vole. Ježíši Kriste, inkognito! Prostě musel na to šát, ty vole. Musel na to šát. Ty vole, storinko, to bylo úplně v klidu, ty vole, to bylo pohoda, to bylo jasný, ty vole, to byla taktika, chápeš, jo, prostě OK, chvíle mi jsem si říkal, že možná jako jsme bez storinky, jo, ale prostě víš jak, jako, jo. Ne, to jsem chtěl, tady chci, tak. To bylo prostě vypočítaný, jako, úplně v klidu. Tak jako, vy mi nedůvěřujete vůbec. Jako nikdo neumřel. Jo, teďka ještě poklad prostě, jo. No, tady máme poklad. A, tak, takže toto zahodíme. Tak, jídlo zahodíme. Pu, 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 3500, 750, tady tohle zahodíme. Tak, a hotovo. Studinka něco chytla, kašel, no OK, kašlíček. Já si myslím, že úspěšná výprava, přátelé. Já si myslím, že úplně úspěšná výprava. Podíváme se, co máme tady. Ty vole, dvojka je málo, ty vole, dvojky už brát nechci. Podle stresu nechci, podle třídy, jo. Ryze teoreticky bychom, jako my bychom potřebovali ještě, jako jedna střelkyně zkuší, jako, no, jako neříkám, že víno, děkuji, děkuji, ano, ano, ano. Ty vole, upgrade? Ty vole, na to nemáme. Na upgrade nemáme, ale to si úplně jistý. Sanatorium. Jo. Potřebujeme zvýšit počet kojí, no. Potřebujeme zvýšit počet kojí a na to nemáme. Každopádně studinka teda jde do špitálu odstranit si mokrý kašel. To jako v každém případě. Ještě někdo nemocnej? Není. No, hele lidi,
Dáme si 5 minut pauzu. Jo? Dáme si 5 minut pauzu, protože já si nachystám to hroznový víno. Jo? Chápeme se. Takže dáme. Dáme znělku a pak 5 minut pauzu. Jo? Takže, ještě pauzička. Kde je pauzička, sakra? Tady je pauzička. Tak, to bychom měli. Já budu žrát teda to víno. Není moc dobrý. No.
No a teďka vezmeme nějaký low classy. Proběhneme se po králičí noře. Zetko. Monča. Lucík. A Petr. Vejner. Co vy na to? To by mohla být dobrá králičí nora, ne? Jenom taková jako... pohodová výprava. No. No i když zase na druhou stranu kecám. Ne. My si půjdeme pro ty věci. Ne, dáme králičí noru. Podíváme se, co bychom odstranili za ty. Když máme ty peníze, tak jako prostě musíme investovat do těch hrdinů. Tak. Takže Monča první 4. Zetko full. OK. Kontrolu počet těch peněz, ale v pohodě. Tak jo, králičí nora, easy peasy. To stačí takhle. Štěrný obvazy a jdem na to. To je úplně... To prosecute our war against the swine, we must first scout their squalid homes. Takže půjdeme středem. Začalo to dobře. Step.
Ach, to já třeba jsem. Tady je boj. Ah, Petře, Petře. Ah, zaplet pánbu, nic se nestalo. As the light gains purchase, spirits are lifted. Tož, co to tady máme? Obvyklá. Obvyklá sestava, bych řekl. Press this advantage. Give them no quarter. The ground quakes. No, člověče, nejsi na výpravě, protože to je Z-ko. To je takzvaná malá zrudička, ty jsi velká zruda, Aleši. A jo, budeme se transformovat. Continue the onslaught. Destroy them all. Démon je úplná pohodička. Zkusíme tu svěcenou vodu. Tak nic. Jako já nevím, něco mě říká, nešahy na temnej oltář, jo, prostě přijde mi to jako základní pravidlo. OK, povedlo se to. No tak půjdeme třeba sem. Přečteme si nějaký knížky. No a beruška se zakuckala z hroznu. Asi si rozsvítím tak nápadně. No i zase budeme tadyma a pak se vrátíme tam do té místnosti a je to. To bude ještě jeden, dva boje a máme to doma. Pochodeň, vem si pochodeň. Tak. OK. Vrhneme si a jdeme si zabojovat. Ale! Přátelé z Karmínového. Jo, doufám, že nechytnu tu Norichtik, ty vole. To byla jako přesně ty slova, jo. Doufám, že nechytnu tu. Bůh, mám. Prdele. A decisive bubbling. A death by inches. Decimated.
To je super, no. Takže Lucik má Charminový prokletí. Paráda. To je prostě paráda. To přesně to jsem chtěl. To tak občas bývá. To tak občas inkognito bývá. Že ti to tam přihraje tu... Sakra. Ty vole, kde nabral Petr tolik stresu, ty vole? To tam Lucík jako vysává, nebo co, sakra? Je tady ještě něco? No, ještě jsou tady dvě truhličky, tak... tak jedna truhlička je pochodeň. Jo, z Lenky, jo, ty vole. To je žádná velká kořist teda, jako musím říct. Žádná velká kořist. Co je na tom divnýho, tyhle? To je super hra. Nějaký pergameny. Ty vole. Tak my vzdáme si ještě poslední boj tady. No. Nebudem se přepnovat. Slowly, gently. Okay. This is how a life is taken. No nic, no. The swine folk's labyrinth may yet prove to be navigable. Tyva, ten Lucík mě sere s tím prokletím, tyva. A nejhorší na tom je, že... All the decadent horrors I have seen pale in comparison to that final crowning thing. I could not look, nor could I look away. Takže, Takže fanatik, jo? OK. Lidi ale fanatik, když zabijeme fanatika, pokud si dobře pamatuju, tak to by nám mohl dát lék na to Charminový prokletí, že? Ten by nám mohl dát lék pro Lucíka, teda. Ten by nám mohl dát lék pro Lucíka.
a přelucíka máme rádi, tak bychom se mohli snažit ho vyléčit. A budeme si dostavník. Great heroes can be found even here in the mud and rain. Pírsi, člověče, to je, můžeš se stát postavou, ale víš, o co jde, že tady v tom dostavníku, kde jsou nové postavy, přesoupiska je teďka jako v pohodě. Tady mám volný místa, Pírsi, ale já bych, kdyby tady byl aspoň třetí level té postavy, jo, jako nechci brát, jo, chápeme se, jo, jako stejně tak jako Lenka, tak i ty, jako bych vás, klidně bych vás udělal postavy, ale pořád v tom nejsou dobrý postavy, víš? Hele, takže půjdeme do zátoky. Půjdeme do zátoky. Lucík půjde. A trošičku jako... Hele, vezmem Jakuba. Vezmem Šmoulu. A vezmem Jiřího Ruška. Jo. Jakože tak, jakože uděláme... Jo, protože já počítám, že tam by mohl přijít ten... Ten inkvizitor, což by znamenalo, že... Že bychom získali ten lék. Což by mohlo být fajn pro Lucika. Mám všechno, že jo? To stačí. No, Jiří, já bych se tak neradoval, jo? Já bych se tak neradoval. The smell of rotting fish is almost unbearable. No nic, tak jdeme. Baťužek. Mapa. Okej. Okay. No a dáme si jeden boj. The light, the promise of safety. Zabijeme radši tady tohle, kde neléčí. Confidence surges as the enemy crumbles. A teď na jistiku nedosáhne, že? To je bezvadný. Tak zkusíme tady ty odstranit ty mrtvoly. Shindy, dobrou! Výborně a jdeme dál. The match is struck. A blazing star is born. Tak, takže tady potřebujeme zabít toho. Tady toho šmejda. A decisive pummeling. Víte, my to krájíme jak svině, teda jako, je třeba říct. Tak to radši uděláme. Tak. Asi takhle. A křižák jim hodí EET.
To je špatně. Já zkusím ho ochromit. Trošku stresu pro Lucíka. Trošku stresu pro Šmoulu. Tak, Lucíku, odsnajpuj. Ty vole, 27. Nádhera. Nádhera, krása úplně. OK. A singular strike. Tak, Šmoulo ho vykrví, ty vole, Šmoulo, to je nádhera. Tak, a tady si dám Jiří Růžek tak jako finish it. Výborně. Výborně. Tak, co pak tady tohle? OK, šáhneme na to. Dobře. Dobře. No a jdeme dál. Tady máme pastičku, Jakub Lárko pěkně odzbrojí. Jakub se na to podívá do baťušku, aniž bych mu říkal, že se má podívat. Okay. No, jdem dál. Nebudem se zdržovat. Mrtvá ryba. My nemáme ty bylinky, tak nic. Hele. Já to zkusím, přesně no, tak nic. Nebudeme na to šát, nemáme bylinky, nebudeme na to šát. Máme to prozkoumaný, nemáme, tak si radši rožne. Tak, jdeme dál. Jako pastička. Máš pozadu obraz se zvukem? To nevím proč. 1, 2, 3. Hele, ale zase jako Bario, tady bych řekl, že ten zvuk není tak stěžejný. Tak, ty vole, Lucí dostává teda. No. Oblíbené EET. Destroy them all. Já zkusím ho snipenout. Decimated. Krása. A druhé snipe. To vole, Lucík prostě to je nejvíc. Jiří Růžek to opět finišne. Tak. No, a jdeme dál.
Jasně, truhlička. To máš z toho, že šáška mi máš, tyva. Jakube, Jakube. Another misfortune. In Radiance, may we find victory. Člověče, Zetko před chvílí byl na výpravě. Už má za sebou svoji první výpravu. A přežil. A handsome reward for a task well performed. Ty vole. To tam nemám rád, když to ti šmědí otáčej. No trošku je zamotáme tady ty dva. Tak, EP. Ty vole. Mighty. To je prostě vrchol profesionalismu. Tak, co to tady máme? 250, 500. A tady máme 750. Myslíte, že budeme potřebovat lopaty? No rozhodně nebudeme potřebovat lopaty a obaz, že jo? Tyva, to k čemu? Hele, a smůla se nají, jo? We require only the strength to follow it. Tady nic není, dobře. Tyhle, tak kde je ten kněz? Já potřebuju toho kněze. Jo, jo. Lucík to chyt... No, prostě klasika, jo, jako klasika. Jak byly výhodní lopaty, co je potřeba lopaty, vole. Prdele. No. No, tak to máme za sebou. No. Ale problém je, že tady nebyl ten kněz. Despite its morbid aspect, this twisted cavernous maze seems almost impossible. Ty vole, že chytají ty nemoci. Ty vole, jak to, že všichni chytají tolik nemocí, ty vole. A fever of willful determination. Ale. To je hruzostrašný. Jakub. Šmoula. Tyhle, musíme to rozšířit, jako. Ryze teoreticky. Kolik toho potřebuju? Dvacet, jo. Co se vyplatí, ty vole. No nic, no. Prostě potřebuju větší to, jako. Větší špitál, tyhle. Nepřišel, no, jak jako víš jak, no, ale zase máš tu, jo, zase máš ta sedmici. Jako level nemáš, ale máš ta sedmici. No. OK.
Karvinový... Karmínový prokletí, co to je tady, vole? Šašek, ty vole, máme tady někde šaška. Tady, tady máme jako aj... Hele, kdo dělá nejvíc sněď? Presy, že? Presy to je taková specialistka. Na sněď. Presy to je taková specialistka na sněď. Dáme jí tady tu nabíračku. Mrkneme se do dostavníků. No podívejme. Podívejme, kdo nám to přišel. No, ale my bohužel máme... Máme čtyřkovýho okultistu. Ale ne, necháme si šmoulu. Necháme si šmoulu. No právě si říkám, jestli vezmeme pořadí už třetí panu, ty vole. A teďka představa, že Lenka by byla pana healerka, jo. Ty vole, nevím, nevím. Nevím, nevím. Leni, co ty na to? Jako třetího okultistu rozhodně už jen představa, že Lenka by byla pana. Ano, přesně jak říkáš, jako veterán pana, jo. Mám vystudovanou zdrávku, ty vole. Ne, hele, já jako třetího okultistu nevezmu, Pírsi. Já potřebuju třeba Grgura, Báriu dvakrát, Lukeleho dvakrát, Monču potřebuju, Okoslava, ty vole. Já, ty chceš být pana Pírsi, jo? Aha. Ne, ne, tohle nebudu hýrovat. Tohle nebudu hýrovat, lidi, počkáme na další výpravu, nedá se nic dělat. Jak jsme na tom se stresem? Ty vole, Petr je nějak mírně ve stresu, ty vole, Petr je nějak mírně ve stresu. Takže ho dáme do výčepu na chvilku. Ty vole, a ten... On už je pryč. Hele, takže, Lucík, seřadíme to podle úrovně, Jirka Rušek nejde, Petr Jinej nejde, takže kdo půjde, Monča, Zetko,
A Michal? Asi jo, takhle. Budou se podívat tady do králičí nory. Jo. Ne, tak jo, jo, takhle půjdete do králičí nory se mrknout. A moment, podíváme se napřed. Podíváme se, jestli máte vybavení. Monča ok, Zetko ok, Michal ok, Lucík ok. Ok. Tak, teďka přemýšlím, jestli Stigur má toho zabijáka a Stigurovi dáme tady tu odolnost vůči krvácení, tady tohle mu tady zafixujem a Grgur. A Grgurovi zafixujem toho ranaře. A nebo počkat, podíváme se spíš Studinka. Studince Saxe zafixujeme to maximální zdraví. Tak, jdeme na to. Takhle zásoby. OK. Vezmeme tady ještě ty kraviny, vezmeme tohle. Vezmeme pár pochodní, vezmeme dvě lopaty, vezmeme dva klíče. Máme všechno. Jdeme na to. Ježíši Kriste, ty vole. Vy zas jedete. Tak, ty vole, Zetko, ty vole, se rozhodlo, ty vole, že se tady... Ježíši Maria. Lucík, vole, Lucík začíná bažit, vole, no, dobře. Jsme mohli vzít pro Lucíka asi nějakou krev, že? To mě nenapadlo. Tak vezmeme to tady, tady bude hned boj. A to není boj tohle, to je... Be gone, fiend. Another one falls. To je prostě... Budu na chvíli rozehřívat. Lucíku, já vím, že chceš krev, ale... To nebylo dobře. As the light gains purchase, spirits are lifted and purpose is made clear. Tyhle, jsme tady chvilku a už žerete? Such blockages are unsurprising. These tunnels predate even the earliest settlers. Tomu říkám obvyklý podezřelý, jako. Tak bych si měl vyčistit IQOS. No nic, takže klasika. Pír si dobrou, nebo kdo jde spát, tyhle. Hele, kdo jdete spát, tak dobrou. Zkusíme obráčit to prase. Musíme zamíchat tady kremadle.
No, troška stresu na chuť. Lucík je pěkně v prdeli z toho, když nemá tu krev, ty vole. Confidence surges as the enemy crumbles. As victories mount, so too will resistance. No nic, tak jdeme třeba sem. Ups. Ach bože, proč na to šáháš, ty vole? In radiance may we find victory. Carelessness will find no clemency in this place. Úplně dobrý. Teď už máte zase hlad. The light, the promise of safety. Jako, ale ne. Či jakou Janu? O čem to mluvíš, Hanako? Another abomination cleansed from our lands. Concentration. Continue the onslaught. Destroy. Tak, teď se nám podařilo se přeskládat. No, oni jsou mrtví. This expedition at least promises success. Wealth beyond measure. Tyhle, to mě fakt mrzí, že jsem tomu Lucíku nevzal na ten tu krev, tyhle. No, co tady ještě máme? Jo, ještě to najdeme. Michal to odzbrojí. OK. To nebyla jako nejsilnější výprava, teda jako.
Ty vole, nenechávám si Lucíku krev pro sebe, ale... Jako prostě 7, 14... Takhle... Slowly, gently, this is how a life is taken. As the fiend falls, a faint hope blossoms. No, co, tady máš tu krev, jo? No, a to je všechno. The twisting tunnels seem a little less impossible. Taková jako pohodová výprava. A finely crafted instrument of butchery and bloodshed. Yours for the taking. Cože, zdarma vylepšení na zbraně? Zrovna když jako všichni... Zrovna jako když nemám koho vylepšit, jo? To si děláte prdel, ty vole. OK. To je úžasný. No. Ale víte co? Jako na závěr si dáme tady tu pahorkatinu. Protože tady potřebujeme zabít toho jekotu, aby se nám vrátilo to, co... O co jsme tady přišli. Jo? Oh. Děkuji, Jiří Rušku, děkuji, děkuji, děkuji. A myslím, ty vole, ale zrovna teda jako musím říct, že jako vetešnice není úplně přesně to, co potřebujeme, jo. Ale OK, máme Lenku. Máme Lenku. Máme Lenku, hele. Jo, teda musím říct, že jako já jsem... Jako pořád nevím, na co to vetešnice je, ty vole. Hele, Leni, jako je to tak. A jdeme tady zabít ohavnýho jekotu. Protože chceme zpátky ty věci. Chceme zpátky ty věci. A vezmeme Hanako. Vezmeme Hanako. Vezmeme... Počkej, to seřadíme to podle úrovně. Chtěl bych vzít... Počkat. Vezmeme Hanako, vezmeme Presy. Vezmeme Okoslava. Jako snad ty volená... A vezmeme Skyvera. Presy. Hanako, vezmeme Skyvera a vezmeme Okoslava. To bude masakr, že jo?
Hele, Petře, mám z toho úplně stejný pocit, jako jo. Z tohohle úkolu nelze vycouvat. Fakt to chceme jako takhle? To já mám úplně strach je tam poslat, jako. Ty vole, já mám úplně strach je tam poslat lidi. Já z toho mám hrozně špatný feel. Já z toho mám jako hrozně špatný pocit. Tak jako opět bys musel být pana, jo, tak jako prostě, jo, Pírsi, musíš počkat, jo, musíš počkat. No hele, jdeme na to, no. Jasně, že jdem do toho, ty vole. Vůbec z toho nemám dobrý pocit. Ty vole, já neudělám z tebe panu, ty vole, jako. Prostě sorry. Jdem na to. Ty vole. Přeživší mohou být odměněni. No, to jako to zní dobře. No to mě poser. Co to kurva je? Ty kráso. No, tak to jsme pěkně v hajzlu, ty vole. To jsme pěkně v hajzlu. Tak to je paráda, ty vole. Tak to je paráda.
Kufře, čau. Ty vole. No, tak to je úžasný, ty vole. Takže Hanako nám... Hanako nám jako tak jako mírně umírá. Kurva. Kurva. Hanako, jsi ještě tady? Hanako, jsi ještě tady, nebo už jsi šla spát? Do prdele. Kurva. To není dobrý, ty vole. Jako 22% na zásah, jako fakt není dobrý, ty vole. Vole. Co se stalo? No? OK, přežili jsme to. Jo, to je důležitý. Ty vole, co to jako vůbec nevím, co se stalo, hele, ale přežili jsme to. To je důležitý. To je důležitý, ty vole. Women and men, soldiers and outlaws. A, pozor. Máme nějaký silný dostavník. Pozor. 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 Pozor.
Takže, co máme v dostavníku? Moment, ty vole. Uf. Jo. Takže. Křižáky máme dva, pokud si dobře pamatuju. Jak jsme na tom s těma vykradačama? Zrůdy máme dvě, pokud si dobře pamatuju. Kde máme zrůdy? Zrůdy máme dvě. A ty s těma chloboukama máme taky dva. Ty vole, to je v prdeli, ty vole. No, tak tady z toho důstavníku jako nepotřebujeme vůbec nic, no. Takže darebačka je na druhém levelu a my bereme o trojky nahoru. Ty vole. Já nechci být zrůda. No. No. Pírsi, mám ještě jednou, mám dvě zrůdy, jo, já prostě potřebuju to točit, jo. Jako ne, dočkáš se, Pírsi, ty vole, jako, nebuď nedočkavý. Jo, to bylo teda, jako, to bylo hustý, jako, tohle bylo hustý, teda, to jsem jako už viděl trošku, jako, že vajpujem, jako, jo. Ne moc, ale jako... Jak jsme na tom se stresem, Okoslav, Presi, Lucik, dobrý, jo, to je v pohodě. Pray for třetí zruda. Hele, kufře, dočkáš se, prostě, hele, jako fakt to chce trpělivost. No, máme 26 tisíc. Bůh vepřů. Kufr, vole. Změna jména. Hele, lidi. Tohle, ty vole. Že bysme Lucíkovi došli pro ty? Kde máme Lucíka? Lucík je tady.
Tohle Lucík nepotřebujete. My jako budeme bohužel museli jít sem, jako jo. Nemám z toho žádnou jako velkou radost. Ale my musíme začít chodit do toho Karmínovýho dvora. Protože budeme muset, no. Hele, ale víte co? Dáme si... Vezmeme oldschoolovou partu, což znamená... Což znamená tohle. Oldschoolová parta. Tyhle, nemám nějaký lepší věci pro zbojníka. Ale víte co? Tady jsme ještě nebyli. Nejtemnější kopka. Ty vole. Jdem sem? Proč ne? Bude prdel. Miluju tady tyhle nápisy, ty vole. Ale zkusíme zajít do nejtemnější kopky. Takzvaný vibe na závěr, jo? Čili vy zakládáte odbory nebo co? Ty vole. To nevypadá dobře. To nevypadá dobře. Cultists rally to their twisted idols and great gongs sound in anticipation of the coming sacrifices. Far below. To nevypadá dobře. Pulse to the unrelenting rhythm. Of a beating heart. Okay, jdem na to. The blood of the fallen. Kurva, to vůbec nevypadá dobře. These titan spires. The creature fattens itself on your failure. Ty vole, presi má 3 stresy, jenom co jsme vešli, ty vole. Okay, nazdar kluci. Dobře, nevím, co jste teďka udělali.
them no quarter. The slow death. Dobrý, to by šlo. Unforgiving. Ahoj. Ochrobení? To by mohlo jít, ne? Well struck. Výborně. Tak trošičku jako pošimráme. Dobře, nekrvácíš, nevadí. Slowly, gently. Okay. This is how a life is taken. Ty vole. Zdá se mi to, nebo tady ti borci jsou zlatí? The light, the promise of safety. Zkusím ho taky ochromit pro jistotu. Budeš krvácet? Mohl bys. Tak se ukaž. Au. Presi dobrou. Tak, zkusíme EP. Čtyři, on má šest. Great is the weapon that cuts on its own. Their formation is broken. Maintain the offensive. Tak, zkusíme tady tohle. Confidence surges as the enemy crumbles. Okay. As victories mount, so too will resistance. Tak jdem dál, no. In radiance may we find victory. Výborně. Tak, zkusíme tady ty dva oslepit. Výborně. Tak. Bude krvácet, nebude krvácet. A tenhle by mohl krvácet. Kufře, čau. Dobrou taky. Ale tohle je poslední dungeon, taky jdeme chrápat. A zkusíme ještě tady tohle ochromit. Tak nic. O, ty vole, to bolelo. Presi je z toho nějak ve stresu. Klasika. As the fiend falls, a faint hope blossoms. Tak. No asi znova zkusíme to opromění. Asi začneme léčit. Continue the onslaught. Destroy them all. Trocha snědí pochuť.
Vylečíme nebo ne? Ne. Zkusíme to tady ukončit. Že jo? Tak, jo. Snižujeme stres, výborně. Tak, tady to zastřelíme a máme to. Tak. A tady taky lehce poléčíme. A je to, parádička, super. Seize this momentum. Tak jdeme dál, nebojíme se vlka nic. Můžeme si pro jistotu. Tak. No, řekl bych, že bychom měli jet sem, že? Tady doprava. Tak nějak bych to... Tak my jsme zatím vůbec nic nenašli. Ale nevadí, žijem. Ty vole, tady jsou tři. Tak zkusím ho oslepit. Výborně. Ou. Au. Tak, teďka zkusíme teda oslepit tady tohle, ať si nezahraje. Výborně. Takže, prach a broky. Tak. Tady bych to... Jo, oni mají život teda mrtě, no. Zkusíme ERT. Trocha sněti na chuť. Jako oni dost bolej tady tyhle, no ale... Jako v klidu, tyhle, máme tam healera. Toho stresuje tady sakra dost, jako. Toho stresuje tady sakra dost. Jistotu. Tak, snížíme. The match is struck. A blazing star is born. Ale zkusíme to ochromení. Nevadí. Jdeme dál. This expedition at least promises success. Trošku mě děsí. OK. A půjdeme dolů. Jako ani jednou jsem je tady neměl překvapený, jako to je špatně.
zkusíme tohle ochromit. Zkusíme tady ty dva vzadu ochromit. Máme obvazy, pozor, pozor, my máme obvazy. Takže zkusíme ještě jedno to oslepení. Výborně. Tak, takhle. No nic, asi ty vole, trošku polečíme z Tigura, že? Tak a opět ho zkusíme, on už má 80, ty vole, to už asi neochromíme, no. No co už. Jo, on se vyléčí, jo, to jako klidně může, to mě nevadí. To mě vůbec nevadí, když se bude léčit. Protože já aspoň tady budu mít čas. Krásný kritik. 31 na 30. Snížíme stres. Hodíme mu tady ještě trošku to. Success so clearly in view. Or is it merely a trick of the light? Okay, jdeme dál. Tyjo, tady nejsou vůbec žádný poklady, tyjo, tady není nic. Ne, prostě jako musíš, jo, jako to, jako dneska ještě nikdo neumřel, Hanako, ty vole. Nazdár. Tak. Začneme klasiku, jo, dobře. Tak, zkusím tady ty omráčit. Toto není dobře, ale to nevadí. Tak. Takže, hele, snižovat stres budeme až za chvilku, teďka dáme takovouhle klasiku. Výborně. Hele, trošku sněti na chuť.
Tak. Vole, teda Stigur jede. Tak, ty vole, 25 stresu, jo? Pěkně. Ale asi... Jsem myslel, že ho ukončíme. Škoda. Tak ukončíme to takhle. Další ty vole, je ne, ne. Tohle. Takže tohle ho ochromíme. Mikesaurusi, já tě zdravím, čau, čau. Ale asi dáme to takhle, vylečíme všechny. Ty vole, když to krytne, já potřebuji ještě snižovat ten stres, ty vole. Mohl být ještě na řadě ten křižák, nevadí. Tak, co pak to tady máme? Wow. Tak asi půjdeme prostředkem, že? Ale. Tak, potřebujeme... Tohle potřebujeme určitě ochromit, ať nemáme stres. Teď toho rozkrvácíme. Musíme ještě jednou to ochromení, to už jako asi nám nevyjde, že? To tady se budeme healovat, jo? Dobře. Tak, ty vole, napresi, ne. Kurva. No, takže tady dáme. To se moc nepovedlo. Tak takhle. Co vy na to? Jo. Tak, teď se musíme zbavit tady tohohle. Tak,
Snížení stresu presy. A potřebujeme zabít tady tohle. Krása. Dobře, omráčení tak jako nějak neuráží. Tak. Ten vlastně umře, že? No radši to můžeme. Tak. Vylečíme. Au. Snížíme stres. Tak, presy si vezme u bazy. OK. No. Jdeme tady to. Jdeme to tady ukončit. 6, stres. Vylečíme. Za 14. Krájzle. Ale s tím asi dokážeme žít. A brilliant confluence of skill and purpose. Uf. Be wary. Triumphant pride precipitates a dizzying fall. Ale víte co? Hodíme si pochodeň. A moment of respite. A chance to steel oneself against the coming. Tak, snížení stresu o 15. Snížení stresu o 15. OK. Jdeme dál. Do prdele. Stres 25, ty vole, tak na co jsem to snižoval? Jo, jasně, dalších 25, no, kurva, jedem, vole. Presi to unese, v pohodě. Ach, bože. Thank you.
Hlavně, že jsme ten stres snížili. Remind yourself that overconfidence is a slow and insidious killer. A mám pocit, že tady máme finále tohoto příběhu. No. No. A decisive pummeling. No. Ale zkusíme to. Jo, výborně. Hele, krvácí to. Krvácí to. Tak co to bude dělat, ty vole? Ty vole. Jo, tak to jsem potřeboval. To je bezvadný. To je úplně bezvadný. A obvazy už nemáme. A máme svěcenou vodu. Toto jako není dobrý. Compassion is a rarity in the fevered pitch of battle. Kurva.
Už to začalo, ty vole. Teetering on the brink, facing the abyss. Chat. More ashes. No, tak presi. To je zlý, ty vole. Injury and despondence set the stage for heroism or cowardice. Compassion is a rarity in the fevered pitch of battle. Prodigious size alone does not dissuade the sharpened blade. Tak ještě tady toho buzíka. To už bude presi třetí, no. Creatures can be felled, they can be beaten. Ty vole. No. To see things as they truly are. No. And a stumbling gait. Lidi. This one is no more good to us. Jo, dělejte, že jste si toho nevšimli, chápeme se. Ah.
No, takže presy. Presy už po druhé prostě odešla z tohoto světa. No, lidi, hra nám opět naznačila, že teda jako to nebude sranda. Tohle tady je zase ten... No. Člověče, nevím, co jsem ani, no, nějaký tady... Nějaký talismany a cosik ještě. No v každém případě jsme přišli o presy, ty vole. Jako přišli jsme o presy. Protože, hele, Pierce, já ti to vysvětlím úplně jednoduše, jo. Protože Michal už byl šašek a byl šašek na třetí úrovni. A teďka, když přišel nový šašek na čtvrtý úrovni, tak jsem šaška na třetí úrovni vyhodil, najmul jsem šaška na čtvrtý úrovni a dal ho zpátky k Michalovi. To je úplně, úplně prostě jednoduchý, jo. A teďka nechápu, co to... Proč tady mají tu pochodeň, ty vole? Oni mají naznačenou tady pochodeň. Jo, asi, že byli v té... Hele, Pír, si myslím, jak, jako ty vole neser, ty vole. Hudku, čau, hele, ale jdeš už hrozně pozdě, protože končíme, ty vole. No lidi, já jsem z toho úplně na prášky, ty vole, my jsme zase přišli o presy, ty vole, to je prostě hrozný. Mimochodem, máme psovoda? My nemáme ani psovoda, ty vole. No to je v prdeli, ty vole. No teda jako toto byl zase výprask. No, Pírsi, to je super, ale žádný psovod je tady na jednice, jo, takže já už si to vysvětlil a nebudu to znovu opakovat. No, hra nám opět ukázala, jakože ne, jo. No my musíme tady, jo, my musíme sem. Jo, to prostě jako se musíme, jo, na to, ty vole, my toho máme, ty vole. My toho máme. Máme toho hrozně moc, ty vole, tady. Hele, ale víš co?
No příště teda... Lidi, v úterý, kdy bude další stream tady této našlapané hry, která mi snižuje statistiky na partnerák, tak teda jako toho máme hrozně moc na práci, jo. Protože to je teda jako... Hra opět ukázala, že umí být pěkně hnusná, jo, takže... Takže jako, OK, no. OK. Nicméně lidi, tak nějak se asi se rozloučíme, protože já teďka se pokusím o něco, jestli nevím, jestli se mě to povede. A když se budu takhle s váma loučit, tak pevně věřím, že tady naběhnou ty titulky. A oni fakt naběhli. Jsem z toho úplně šťastný. A díky vám všem, co jste se dívali. A prostě no těch úkolů je hrozně moc. Díky těm, co čírovali. Díky těm, co to znova, i když teda nic moc, ty vole, jenom dva nový sledující, no je to smutný. Takže lidi, to je pro dnešek fakt už úplně všechno. A já se s váma loučím a pošlu vás teda asi k panu Bulovi. Takže jo, zatím se mějte a čau a dobrou.